Já vás zdravím u další ochutnávky, tentokrát ochutnávky vietnamského nebo asijského ovoce. Tuto ochutnávku dneska ale dovršíme tím, co jste si sami olajkovali v minulém videu. A to je, že když bude 4000 nebo 5000 lajků, tak ochutnáme durian. Durian tady nevidíte, ale koupili jsme ho už v nakrájený formě, aby jsme se s tím tady nemuseli crcat. A hlavně bychom tak obrovský durian, protože stojí hodně moc peněz, sami my dva nesnědli. Pokud nám nebude chutnat, tak bychom zbytečně vyhodili peníze a to jsme nechtěli. Zbytečně vyhazovat jídlo by se opravdu nemělo a jsme zastánci toho, že všechno, co se kupuje, mělo by se sníst. Nebudu zdržovat, jdeme na ochutnávku. Jenom ještě jednu věc bych chtěla poprosit. Právě probíhá nominace na Social Awards, Czech Social Awards, a můžete tam napsat jméno svého vlastního inspirujícího profilu a budu moc ráda, pokud si vyberete zrovna mě, napíšete tam moje jméno, dáte tam pouze odeslat. Bude to dole v popisku videa, odkaz na to, na který kliknete, tak scrollnete trošičku dolů a tam můžete napsat moje jméno. Předem děkuji těm, kteří se rozhodli to moje jméno tam napsat a jdeme na ochutnávku. Jako první tady máme, já to vždycky uvádím, ale vůbec nevím, co to je. Jsou takový ty mini jablíčka. Mini jablíčka. Jo, to bylo moje první ovoce, když jsem poprvé byl ve Vietnamu. Vypadá to takhle. To jsou mini, jakože fakt, jakože jabko. Jo, to je jabko, mini jabko vietnamský. A sladký? Nebudu říkat. Takže kyselý. Uvidíš. Okay. Ale já to miluju. Dobře. Jestli jste nedali odběr, právě teď je ten správný čas. Děkujeme. Je to něco mezi jabkem a hruškou. Tak. Že jo? Jo, přesně tak. Má to úplně jakoby konzistence, je jablko? Jabko a hruška. Mm-hmm. Jo. A chuť je právě hruška. Hruška, ty vole. Jo, no. Já tohle miluju. Tohle, když letím do Vietnamu, tak hned plný pytlík právě na mi koupí. To je hustý. Jo, no. Vlastně to jablko. A přitom je to hruška. A je to strašně dobrý, je to strašně sladký. Já jsem myslel, že to bude kyselý. Mm-hmm. Není to vůbec kyselý. Ale hlavně je to, já jsem myslela, že to bude jakoby šťavnatý, ale to taky vysušený trošku. Víš, jakože, že jo, si kousnu a že prostě jakoby fakt poteče šťáva, což z jabka třeba teče. Když máte trošičku víc jakoby už doma, díl třeba tu hrušku, tak je změkne a je taková víc šťavnatější. Tak tohle to úplně takhle šťavnatý není. Ale jako není to suchý. Ale není to tak šťavnatý, jako třeba ta hruška. Já třeba neumím jíst tvrdou hrušku, chápeš? Ale tady je ta chuť, ty měkký hrušky, tvrdým podání. Takže ty tomu dáváš 100%, 10 z 10. Jo? Ale já nevím, já se nechám ještě jakoby tu rezervu, takže nechávám tomu 8. Tak jdeme dál. Jako další tady mám, zase opět nevím, ale wow. Vole. To má normálně, jako kdyby to byla hadí kůže, já nevím, jestli to vidíte správně. To má dračí hovno. Jo, no. To normálně, ale opravdu. To normálně kabelky z toho, ty drahý, jako z krokodýlí kůže. Kude? A to se má jako loupat, nebo? No, jo. Jo, vevnitř, to vypadá jak česnek. Jako když začnete loupat česnek. Koukaj, vidíš to? Jo. Jsi to nikdy neměl. Ne, v životě. A víš, jak to voní? Trošku jako ten durian, kámo. Ty vole, jo, no. Takový... Ne úplně, oh, ale tak... i to je česnek. To je česnek. To je dračí česnek. Krokodýlo, dračí česnek. Proč jsme to nejde voloupat pořádně? Tak co to bude? Few minutes later. Je to docela špatně voloupat. Jo, vypadá to zajímavě. Co myslíš, lásko? Je tam nějaká pecka? Jsou v tom pecky právě. Já se toho docela bojím, když to ještě nemělo. Jsi ten malej? Já se třeba bojím, že se to musí uvařit, než se to sníví a my to nevíme. A co to jako je? Co já nevím. Napsaný? Já fakt nevím, co to je, ani tam nebylo nic napsaný. Je to 400 korun jedno kilo. Aha, mám strach. Ale oni to dobře. Co pro vás? Jo, teď jo. Já jsem trošičku rozemlela. To by to nechutná. Docela jo. Takže máš lepší. Tuhnek ananas. A jo. Ale můj ne. Tady to nechutno, to bylo kyselý. Ale tohle, to velký. Tvoje. Je to chutná ananas. Mega. Piňa koláda úplně. Jo. Ananas s mlíkem. To je ananas s mlíkem. Hustý. Musím říct, že ten velký kus pak chutná jak ananas s mlíkem. Zatímco ten malý, jsou velký kyselý, taký trpký. Jo. Teď jako kdyby tady to bylo nedozrálý, ten jeden kouseček, ale ten velký kus je fakt dobrý. Jo. Mě to strašně chutná. A tady ten, nepřišel ti taky trpký a kyselý. Že jo? To chce s peckou prostě. Jo, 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 tady to bylo bez pecky, jakože nedozrálý mi přijde. No. Jo. Jo, no. Takhle máte zblízka, jak vypadá zvenku. Dračí hovno. A je to dobrý. No. Kolik tomu dáváš? Hele, 9. Nechám si ještě ten bodíček. Na 8. Ty nedáváš 10. Není to lepší než to jablko. Jabko hruška. Jabko hruška bylo lepší. Jako další tady máme karambola. Kdo nezná, je to taková, tak je takový ovoce, který se krájí na hvězdičky. No, to jsou hvězdičky. Kraje se takhle na plátky a je z toho hvězdička. Možná v nějaký restauraci jste to viděli. Chutná to jakoby kyslosladce. Dává se to do salátu. Jo, jo, jo. Ale já jsem to jedla i normálně, jsem si to vždycky koupila. Ale musím uznat, že si to kupovala v Kauflandu. Takový to normální, jakoby už evropský vypěstovaný to, ale tady to je přímo z Asie, takže to jsem ještě nikdy neměla. Oni ty dobrý právě jsou taky nažloutilejší asi. Jo, jo, jo. Víš, jo, protože jo. Jsou taky sladší. Sladší, ano. Mm-hmm. Takhle to vypadá zblízka. Ty máš žlutější. Našla jsem žlutější. Jak to jíš ty? Jsem to vždycky vzal do ruky a takhle. Aha. Tutí.
Na zdraví. Na zdraví. Kyselý. Tadle extra. Protože tady to ještě nejsou ty vyzrálí a tohle se dává právě do těch salátů. Aha. Oh, kytra kyselý, jak se mi dělá. Já nemůžu mluvit, jak mám. Já mám radši ty sladší. Jaké? Kolik bys tomu dala? Miluju to, že 10 z 10 tam tomu sladkému, ale tady tomu přímo 5. Já asi 3. Dost kyselý. Jako další, tady mám opět nevím, co to je, ale jmenuje se to longan. Dimocarpus longan. To je hodně, hodně podobný liči. Krásný to vypadá, bude to fresh. Má to i konzistenci jako liči. Na zdraví. Má to vevnitř i pecku jako liči. Já tohle naprosto zbožňu. Je to strašně sladký, ale. Ježiš, to je dobrý. Já to bude mít kalorie ranec. Ranec cukru, no. Dětství, ty vole. Tomuhle fakt dávám 10 z 10. Strašně sladký a strašně dobrý, dávám tomu 10. Já nemůžu přestat jíst. Měli jsme tady liči, tohle já znám, taky chutná jako liči. Ale je to úplně něco jiného, je to taký chlupatý. Rambutan. Rambutan Thai. Nephelium lapaceum. Chom Thai. Je to takhle prostě chlupaťoučký. Wow. Ježiš. Tak tohle už má trošku tvar toho liči. To je úplně liči. Liči má tady takový drážky. Na zdraví. Na zdraví. Liče asi lepší. Má tu takovou odlepečku. Tady to je takový hodně gumový. Ale mega drahý, jo. Jako nepamatuju si to už, ale bylo to jako docela drahý. Kolik tomu dáváš? Ale 6. Já 5. Jako předposlední, před naší smrtí, nás tady čeká další ovoce, který opravdu nevím, co je. Ale voní to citrusově. Ale můžu tě ujistit, že to kyselý vůbec není. A tohle miluju právě. Oh, to nějaký měkký. Můžeš to klidně takhle rozbít úplně. Co to je? Zvláštní vůně. A jsou tam taky pecky. Ty si tohle celý dáš takhle do pusy a potom jakoby v puse rozdělíš tu dužinu. Od té pecky. Od té pecky a potom flušeš jakoby tu pecku ven. Výborný. Zajímavá chuť. Je to hodně měkonký a hodně to teče všude. Tohle je strašně dobrý. To bych nečekala. To je fakt dobrý. No to je i v Česku. Dnes je takový nezralý. To je strašně dobrý. Tohle top. Jo, to je dobrý, to je fakt dobrý. A tomu zadávám 11 z 10. A to strašně sladký. Strašně měkký, šťavnatý a hrozně sladký. To je prostě bonbon v ovoci. Jo, jako kdybyste jedli bonbon. Já tomu dávám taky 11. Tak strašně dobrý. To je strašně dobrý, to je mor. A fakt je to dobrý. Je to výborný. Tu. Ježiši, teď jsem to povohla a normálně... Cítíš? Jo, i v tom autě to strašně smrdělo. Jo, no zasmrdělo to trošičku auto. Tak jo, jdem na to. To jsou ty vaše lajky, jo? Tady bude další like od tebe za to, že to ochutnáváme, jo? Ty vole, plyn. Plyn cítím. Oh, ty krása. Cítíš to? Jo, už jo, to ke mně přišlo, zaklepalo. Je to takhle už oloupaný, zabalený, jemňonký to je nějaký, počkej. A asi to zavřeme, ne? Zatím. Je tam do prčic. Zatím, když si dochutíte fočko. Jo. Že jo? Když si tam dáš ocet, jo. Česnek, jo. Sriraču. Jo, ten dým úplně, jo. Z ty polívky. Jo. Že jo? Nebo jsem blbá? Ne, fakt že jo? Že jo? Už mi to najednou voní. Máte chvíli na fočko, dejte si duru. Durian. Tak 3, 2. 1. Ty mi krk přímo do ksichtu. A co je horší, můj krk nebo ten dorian? No ten tvůj krk. Takže si teď prdneš. Je měkký hrozně. Teď to smrdí jak cibule. Jo. Cibule. 3, 2, 1. Dělej. To chutná jak cibule. Vůbec nechutná. To chutná jak cibule. Že to chutná jak cibule. Jak cibule stará. Jo, i ta konzistence. Ty kráso, tak to ne. Víš, co se o tomhle říká? Že to smrdí, ale že to chutná. Ty kráso, tak mě to teda vůbec nechutná. Taky ne. Je to ne... Je to odporný. Víš, jak jsme museli zasmrdit ten byt tady. To nevětráme. To nevětráme. Musíme si koupit nový byt. Kolik bys tomu dala? Jako očekávala jsem, že to bude horší, upřímně. Já taky. Ale zase jsem očekávala, že to bude třeba i lepší, když to všichni hypovali. Jako rozumíš mi, že to bude horší anebo hodně lepší, ale to zůstalo mě zklamalo. Já to mám v puse, ty vole. Cibule, no. Já nevím, co je horší, hej, přijít za holkou a mít tajto, anebo od cibule. Nebo od česneku, tohle je horší. Tohle je horší, no. Jestli chceš být panic do konce života, tak si tohle fakt nekupuj. Dobře, no, tak já tomu dám fakt 2. Kolik tomu dáváš? Ale
nula. Já nevidím důvod, proč bys to někdo kupoval, nebo já nechápu, jak to někomu může chutnat. Já doufám, že se vám dnešní ochutnávka líbila. My jsme trošku nakonec trpěli, budu to muset zajít s tím liči, anebo tím bonbonem, protože ta pachuť v puse je teda neskutečná. Pokud jste mi ještě nedali odběr, nebo nám nedali odběr, tak to můžete ještě teďka napravit, budeme za to strašně moc rádi. Připomínám ten social award a hlavně like a komentář. Děkuji, že jste tady s náma, jdeme vstříc 100 tisícům, tak buďte s náma u toho. A taky nám ještě napište do komentáře, co si o tomhle myslíte. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj.